našeho večera přivítali co největší fanoušky. Transparenty nahoru všichni! Ještě! Vypotíme si to, natočíme si to! To je skvělý! Málo kde je vidět v tom, jak jste se na svůj večer připravili. Takže dámy a pánové, podívejte se na začátek našeho koberce, protože odsud za námi přijde ředitel naší školy, pan magistr Petr Lindner. Dobrý večer! Učitelka paní magistra Jitka Paloudová. Dobrý večer! Pojďte s námi! Vítejte mezi námi na pódiu, kde se bude odehrávat to nejdůležitější z našeho večera, protože teď vám budeme představovat naše hvězdy večera. Takže nachystejte peníze, pořádný potlesk, transparenty nahoru a Adele přijde jako první za námi nahoru na pódiu. Tak uvidíme, jak moc si to teď budete užívat. Dámy a pánové, první hvězdou, maturantkou našeho večera je Adela Adamcová. Atmosféra v sále je úžasná. Adele, co tě tím to naučil, že se dá spát i s otevřenýma očima? A co o tobě říká Anička? Nepopsatelně úžasný člověk. Dvakrát v týdnu se nevidíme, ale pondělní tradice, hrbárny a ary švédské stoly při první hodině je základ. Pokud má ve třídě slunečky brýle, snaží se o spánek nebo má kocovinu, takže neruši! Ještě uděláme jedno foto s Adele přímo ze zora z pódia. Dámy a pánové, zatleskejte jí, toto je Adela Adamcová! Skvělé, tak jo! Bylo teprve první slavnostní šerbování. Právě teď za námi nahoru na pódiu přijde Kateřina Bezdičková. Bez mojí mladší ségry. A co o tobě říká spolu sedící Marťa? Nezažiješ těžší základ smíchu než s Káťou. A proč má většinou spočtění? Protože český dráhy. Ještě jedno foto, Káťo. Maturantka Kateřina Bezdičková. Dnes večer vám představujeme třídu čtvrtou A, za kterou přichází Martina Číšková. Co o tobě říká spolusedící Káťa? Einstein ve 21. století.
A proč má většinou zpoždění? Martina říká, nefouká, neprší, ani nemrzne. Přesto vlak nejede. Děkujeme za potlesk pro Martinu. Martina Čínsko! Dobře, jedeme dál, protože na začátku našeho komerce je právě teď Anička Dohnalová. Co o tebe říká spolusedící Adel, má super schopnost zjistit o všech všechno. Než jdeš na rande, tak ti zjistí, jak se jmenovalo jeho první zvířátko. A jak se k sobě na hodnosti hodíte, PS, její mamča mi od prváku posílá nejlepší sváči. Proč mám většinou zpoždění, Anička říká, časné pauzy na spánek. Anička Dohnalová! Zavaříme si na to po půlnoci, teď popojdeme, tady šerbování, je tady Jana Dvořáková! Je tu stále maturátka, která se neobejde bez šlofíků. Co mi říká Štěpánka, je to člověk, kterého obdivuji. Vydrží všechny moje řeči a je až pozoruhodné, že do mě ještě neutekla. A proč má nejčastěji zpoždění? Protože pravděpodobně ještě spím. Toto z Florea a máte ji tady, maturantka Jana Dvořáková! Musí se nechat, že rodina Dvořáková to tady dneska slaví velkým. Dámy a pánové, přichází Miroslava Dvořáková! Dneska večer si spolu zajděte na menovýho Jacka, na ho nejradši. A co to říká spolu sedící Monča, když piju jedině s Mírou. A proč máš nejčastěji zpoždění? Protože ráno neodjedu bez svého termohrnku s čajíkem a bez svačiny. Dámy a pánové, Miroslava Dvořáková! Krásně si fandíte mezi sebou a to je dobře, jdeme na to, je tady Monika Havlíčková! Všem vzkazuje, co můžeš udělat dnes, odlož na pozítří, budeš pak mít dva dny volno, tvé plány do budoucna, dobře se vdát a nemuset nic dělat. Proč máš většinou zpoždění? Protože nemůžu najít turistický hůlky a čelovku na ranní cestu na vlád.
Moniku znáte, zatleskejte jí, je maturantka! Dobrá Moniková! Nahoře na poliu jsme nachystali další slavnostní čerpu, kterou dostane Marie Hrušková! Který říká, že všechny cesty vedou na palubu. A co o tom říká Elina? Mája je parťák, co jde do všeho, a moje druhá učitelka matiky. Proč máš většinou zpoždění? S někým se vždycky zakecám. Dejte jim čas, že raketa se fotí. Dámy a pánové, Marie Hrušková! I teď čekáme velký inovace, protože přichází, dámy a pánové, Jiří Ješeta! Nejčastěji říká John Ludwig. Jeho oblíbený motto, schopnost mluvit tě nečiní inteligentní. Proč máš většinou zpoždění, protože nespím v nový, rozpávám to ráno. Tak si to s Jirkou užijete ještě jednou, jo? Jakmile se na vás otočí, potlesk, Jiří Ješeta! S námi všemi nádherně, dámy a pánové, toto je Vít Kocába! Tak si asi koupí nějaký nový auto. Co o tobě říká Tim? Spatřit tohoto vzácného živočicha sedět v klidu a dávat pozor jesenejho kantora. Při migraci mezi školou a dovolem zásadně používá automobil. A proč máš nejčastěji zpoždění ty? Moc neumím chvátat. To je vše, to je Vít Kocába! Skvěle, tak chvilku to teď bude ještě pánská jízda. Přichází Matěj Kosobu! Matějovo plány do budoucna neupracovat sem. Co o tobě říká spolusedící? Říká, ale nemám ho pro zdraví ostatní. Proč máš většinou zpoždění? Zeptejte se Českých drah. Pojďte to s ním oslavit. Je maturán Matěj Kosobo! Bavíte se skvěle. Podívejte se na začátek koverce. Je tady Jurij Krčmaruši!
Jestli je nějaké slovo, které používá nejčastěji, slovo relativně, co to mi říká Jirka? Zaspraný pravičák. Proč mám většinou zpoždění? Protože zaspím všechno, co mělo zaspít. Fotka je hotová. Je tady Juri Krič-Famušík! Pořád jsme ještě nedoznali všechny slavnostní šerpy. Dámy a pánové, toto je Timotej Loskot! Takže kam čert pomůže, tam nasadí matiku. A 4 je vlastně taky sympatický číslo. Když uděláš maturitu, tak co? Tak moje mamka bude slavit dvakrát víc jak já. Proč mám většinou zpoždění? Jestli mi na spotřebu, to dá rozum přece. Takže zdravíme tvoji rodinu, tvoje přátelé, kamarády. Toto je Timotej Loskot! Gymnázium Soběslav přichází. Čekáme ještě na jednu foto. A právě teď Jakub Macha. Protože koukám na Jankusův stream. Čerpa přidána. Jedna gratulace, jedna fotka. Odkud je, že si nevychodíme, v pohodě. Zatleskejte mi. Jakub Macha, děkujeme. Jsme nachystali další šerpu, kterou si právě teď převezme Klára Mikulenková. Takže Klárko, co tě Kimpo naučil? Jak se vespat do toho nejvíce přeplněného pusu? Co říkáš nejčastěji? Znám takovej biologický fakt. A proč máš většinou zpoždění? Z důvodu překážky na trati. Teda hudebně se toho Klárka vůbec nebojí. Je to tvoje, Klára Mikulenková! Díky za pomoc atmosférou, je skvělá, jako vždycky tady v Soběslavi. Dámy a pánové, teď je tu Jiří Mládek! Jaký slovo používáš
šilkovým časy, Basicu, co o tobě říká spolusedící Jury, a tak kluci si to vyměňujou, zasmínaj levičák, proč chodíš pozdě, já radši nechodím vůbec. Dejte je to večas, vypočíme si ho. Pozdravte ho, Jiří Mladek! Fotka je hotová, dalším ošerpovaným bude právě teď Adam Nováček! Můžete dneska večer pozvat na všechno, co mastí. Charakterizuj svou třídu několika slovy. Panda elementů. Proč máš většinou zpoždění, Adame? Ještě jsem měl nějakou prácičku. Tak Adame, je to tvoje. Maturantem je i Adam Nováček. Šerpování jede dál, budeme rádi za další velký ovace, je tady Lukáš Ola! Říká, mimo školu mě nejčastěji najdete u sledování z vědátorů nebo na chatě. Kdybych měl milion, tak si na něj budu zamilovaně koukat a čekat na ten další. Já ještě fotoluji. Proč má většinou zpoždění? Říká sám, protože jsem idiot. Luky, to nebude tak horký, Lukáš Olák! Probíhá slavnostní čerpování gymnázia Soběslav. Tak popojeneme, je tu Valentína Picková! Na co jí pozvat? Cokoliv jenom nenabilo. Jaké zvíře tě nejvíce vystihuje? Mendídek půl. A proč máš většinou zpoždění ty? Protože stojím doma u kávovaru a dělám si kávu. Děláme si fotku, vzadu transparent. Valentínka je to! Pomeno se, Valentína Picková! Už je to asi 20. šerpování v pořadí, je tu s námi Kateřina Řezáčová. Jako tvůj největší úspěch na Gimplu? Každé vysvědčení, kde je napsáno prospěla, co o tobě říká Lucka, bez ní bych snad i musel dávat pozor. Proč máš většinou zpoždění? Spánek se nečekaně protáhl. Vypotíme si tě. Maturantkou je i Kateřina Řezáčová.
jede to skvěle. Přichází právě teď Barča Říhová. Neobejde se bez piva, dobrá zpráva, dneska ho tady bude hodně. Proč máš většinou zpoždění, Barčo? Protože Barča má moc věcí. S Davidem fotíme, pomeno se, dámy a pánové, Barča Říhová! Ještě není všechno, na začátku našeho koberce je právě teď Jan Sedláček. Většinou zpoždění právě ty. Chyběl jsem ve škole, když se učili hodiny. Na co tě poznat? Na cokoliv. A co o tobě říká tvůj spolusedící Maty? Všude dobře, s Honzou nejhůř. Teda je vás tady hodně, co Honzu znáte, tak ještě jednou Jan Sedláček. Dostal a Dominika na ní čeká právě teď. Je to tady Dominika Šinková! Žena mnoha tváří, nikdy nevím, jestli budu přes den sedět vedle katastrofy nebo smíška, který v sobě nosí klid louky těsně po západu slunce, tak jako tak jistý jedno. Vždycky nese štěstí v kelinku v podobě kafíčka. Její moto, výška není všechno, to vám vzkazuje Dominika Šinková! Jdeme pomalu, ale jestli do finále našeho šerpování. Na začátku koberce je Lucie Šmejkalová. Mocka většinou zpoždění, protože leží doma v posteli. Čím si rozhodně nejlepší v odkrádání věcí na poslední chvíli. A Lucy, tvoje moto. Pořádek je produkce, inteligence vládá chaos. Dámy a pánové, maturantka Lucie Šmejkalová. She's
Janka Štroufová. Co o tobě říká Janča, dva spolusedící, buď přes všechny její nejvychytralejší výroky, je to to nejlepší, co na mě každé ráno čeká, když teda není zrovna nemocná. Štěpánky moto, dělej, že tomu rozumíš. Proč máš zrovna ty většinou zpoždění? Já nikdy nemám zpoždění, jen tam ostatní jsou moc brzo. Štěpánka Štroufová! Žerbu si nahoru na pódium přijde Sáda Balečková. Sábo, proč máš většinou zkoušení? Rychlost, sníh a moje mamka za volantem nejdou dohromady. Bez čeho se neobejdeš, bez půl hodiny zpátku v autobuse cestou ze školy. Jo, kluci, poslouchejte, na co pozvat Sábu? Na rande. Sába Paračková! Transparenty nahoru. Jdeme na to, dámy a pánové, Gabriela Mosela. Většinou zpoždění, protože mám hodně věcí. Co by si vzkázala svému já v prváku? Kašle na učení, tak ti stačí. Na co tě pozvat? Na tu zvičej. Tak fotíme naší kámu. Dámy a pánové, to je maturátka Gabriela Veselá. Se blížíme do absolutního finále. Přichází za námi Matias Vojt. Protože budík není spolehlivý. Co o tobě říká spolusedící Honza? Zvedá nám průměrné IQ v lavici. Na co tě dneska večer pozvat? Pivo nebo jedr s kolou? Dejte mu čas, uděláme fotku. A pojďte ho povzbudit, je to maturant Matias Vojt! Poslední slavnostní čerpování, tak jo, je to tady, dámy a pánové, Elena Zemňáková!
času dost. Co říkáš nejčastěji? Ježíš, to je blbost, nehákneme to. A na co tě dneska večer pozvat? Zelená s citronem nebo zlatá tequila, to si pamatujte. Fotíme. A potleskáme. Elina Zedáková. Pohromadě zatleskali naší třídě, jsou očerpovaný, povedl se! Skvělý, moc jste nám pomohli.